zastávka Stránská skála. Příští zastávka Stránská. Zastávka je na znamení. Prosím. Zastávka Podstránská. Poslední zastávka v tarifní zóně 101. Příští zastávka Krásné. Prosím, pozor. Zastávka leží v tarifní zóně 101. Zastávka Krásného, tarifní zóna 100. Příští zastávka Židovský hřbitov. Zastávka je na znamení. Thank you.
Jirka Geislerová. Životského. Příští zastávka Masná. Zastávka Masná.